Letadlo letí. Nad řekou cestu má dalek, no pojď se klepe na to, ale... Vidíme nahoru. A nevidím ho. Tam je a dál. Dám ti to do ruky. Tam. Vyprázdni jazyk, udělej takhle. Kajku, Kajo, udělej. Dej mi zmrzlinu a neříkej mi, co mám dělat. Dej, doučečky, dej. Můžu dělat tohle? To? Ne, víš. Mami, dej. Už mi nemá krásák.